V dobrém i ve zlém. Dodržel-li někdo tento slib na 100%, pak je to nejvyhledávanější herec současnosti Ivan Trojan. Svou ženu, herečku Kláru Trojanovou, rozenou Polertovou, si vzal před 30 lety. Mají spolu 4 syny a překonali složité období, kdy se Klára léčila s těžkou depresí. Rodina je pro mě naprosto zásadní a kdybych ji neměla, asi bych tu už ani nebyla. Přiznala Klára, jejímž životním štěstím je právě její muž, který ji v nejtěžších chvílích života podržel. Poznali se při zkoušení snu Noci svatojánské na letních shakespeareovských slavnostech. On byl takový spořádaný pan herec, zatímco my studenti jsme to měli na háku a já si říkala, Ježíš, co je tohle za člověka. Ale pak se stala taková věc, že proběhl nějaký taneček, při kterém na mě mrknul. On o tom ani neví, ale mrknul. A já si řekla, ajaj, a je to. A bylo to. Vzpomíná na první setkání se svou osudovou láskou Klára Trojanová, která se ve filmu proslavila už jako dítě školou povinné. Klára vystudovala DAMU, tedy Divadelní akademii múzických umění. Před kamerami poprvé vystoupila v roce 1979 ve snímku Hordubal. A pak začala hrát i na divadelních prknech. V roce 1993 získala cenu Waltra Tauba. Vedle několika filmů, včetně Vesničky mé střediskové, popularitu získala v seriálu Návštěvníci. Přesto po herecké dráze nějak zvlášť netoužila, ale prý to tak nějak vyplynulo. Co vy budete dělat svobodné vremě, Málková? Svobodné vremě? Já guliaju. Guliaju v parke. A vesnoj? Co vy děláte svobodné vremě vesnoj, Málková? Svobodno je vreme a vesnoj. Ja guliaju v parke. Málková, a što vy delajte sa bodno je vreme a zimoj? Zimoj ja... Ne guliaju. Na rozdíl od jejího muže z herecké rodiny, Ivana, syna Ladislava Trojana, který svou práci od počátku bral víc než vážně. Stejně jako vztah s Klárou. Vzali se už po 9měsíční známosti. Jedním z důvodů bylo, že Kláry rodiče si nepřáli, aby u svého přítele přespávala, aniž by byli sezdáni. Herecká dvojice se proto brala bez vědomí rodičů, jen v kruhu nejbližších přátel. Ivana Trojana pro film objevil v roce 2000 David Ondříček, když jej obsadil do kultovních Samotářů. Zářil i v Ondříčkově kritikou vyzdvihované detektivce Ve stínu. A díky Ondříčkově hitu Jedna ruka netleská se Trojan před kamerou setkal se svou ženou Klárou, s níž tehdy měl už 2 syny, staršího Františka a mladšího Josefa. Jo, volal ti nějaký pán? Představil se jako Brousek nebo tak nějak a říkal něco v tom smyslu, že medvěd je připraven. Cože? Medvěd, že je připraven. Já tomu taky nerozumím. Jo, aha, pan Brousek. Tak takhle je to. Medvěd je připraven. To se povedlo. To je dobré. Nechceš mě to vysvětlit s tím medvědem? Jistě, medvěd je připraven, znamená... Vlastně... Jako... Jako co? No víš, nechtěl jsem ti to říkat. Připadá mi to takové trapné chlubit se, ale upřímně řečeno, medvěd je připraven, znamená, že medvěd je připraven na kostýmní zkoušku. Cože? Seznámil jsem se s panem Berouskem, majitelem toho cirkusu, a on mě požádal o sponzoring, takže teď sponzorujeme medvěda. Malého chlupáče, tedy konkrétně kostým pro medvěda v jednom takovém veselém, ale hodně veselém výstupu. Už jsem se byl podívat, jezdí na kole, má takové modré kalhotky, kraťásky. Zbláznil jsi se? Sponzorovat lidi, kteří zavírají zvířata do klecí a pak je cvičí? Nesponzoruj ty lidi, ale toho medvěda. A, ostatně, chtěl jsem se tě zeptat, nevíš, kam zmizelo vlečné lano? Ztratilo se mi z auta? Ne. Nevíš, co bych já dělala s vlečným lanem?
promiň. Mami, já bych chtěl vidět toho medvěda v šatech. Vidíš, co jsi způsobil? Omlouvám se. Ale Davidku, to by se ti nelíbilo. V cirkuse jsou nešťastná zvířátka a zlí lidé, kteří je trápí. Já bych ten cirkus chtěla vidět. Ne. Já vím, že máš tu ručičku. Já vím, co si myslíš. Že jíst maso je přirozené. Dám ti takovej příklad. Když budeš mít hlad a já před tebe položím jezevčíka a mrkev, co rozkrájíš? Jezevčíka. To jsem netušila, že seš takovej omezený ignorant. Klid, uklidni se. Už nikdy mi neříkej, abych se uklidnila. Je tobě nahromaděná energie, ta musí ven. Zkusi vzít auto, jeď třeba do lesa a tam si zakřič. Vypadni. Dám ti nějaký prášky. Strč si je do zadku. Udělal by se ti líp. Význam našich setkání bude možná v plném rozsahu rozpoznán až po mnoha staletích. Ale jedno vím již dnes. Člověk, který nemá dost odvahy a trpělivosti k objevování a zavrhuje věci nesnadné, jež jdou do větší hloubky, a především člověk, který odmítá věci paradoxní, se stává bytostí stagnující, bránící se přirozenému vývoji. Bytostí statickou, degenerující, která se krčí někde v koutě tmavé místnosti místo toho, aby se rozeběhla. Ale co rozeběhla? Rozlétla se po obloze a hltala plnými doušky stříše nepoznaného. Abychom se společně odlepili od země, vzhůru k obloze, nesmíme se bát. Je třeba obětí a my musíme být připraveni je podstoupit. Sich in seinen Gegner festbeißen und sich nicht mehr von diesem Happen losreißen. Jeden z nás musí povstat a vzít na sebe plnou odpovědnost. Rozhodnout, co je správné a co správné není. Kladu-li si otázku, jsem hoden takového úkolu, pak si zároveň na ní musím odpovědět já. Ich bin würdig solches Auftrags. Ich verliere nie die Nerven. Mein Wille ist unerschütterlich und mein Atem ist länger als der Atem meiner Gegner. Když vás naplněn pocitem nejvyššího štěstí pozoruji, pak vím. Můj životní boj nebyl bojován nadarmo. Mé dílo nebylo nadarmo konáno. Dnes jsem osobně připravil něco mimořádného. Promiňte, omlouvám se. Co tady děláš? Ještě k tomu s dětma? Promiň, ale já už to prostě nemůžu zvládnout. Co nemůžeš zvládnout? Dvě děti doma nebo co? Tak co se děje? Vysvětli mi to. Nic se neděje.
Jenom David se převléká do holčičího oblečení. Bere ho Nikolce, punčošky, spodní prádlo a tak. Ona nákres na tabuli, vlečné lano. Chtěla ho zabít, svého bratra Davida, a málem se jí to podařilo. Výborně. Takže je všechno v pořádku. Jak? V pořádku. To nic, to bude gut, meine Liebe. Ich bin für dich solches Auftrags. A právě když přišel na svět Pepíček, se Kláře rozjeli deprese. Nepamatuju si na konkrétní okamžik, ale náš život najednou přestal být optimistický. A z rodiny se vytratila radost. Vzpomíná na počátek období temnoty v uvozovkách Ivan Trojan. Ivan měl najednou vedle sebe člověka, na kterého nebyl zvyklý, který dřív všechno hravě zvládal. Klára v té době nereagovala na žádné legrácky. Sama říkala, že se jenom ksichtila nebo plakala. A oba z toho byli zoufalí. Klára špatně zvládala i péči o své milované syny. Že jde o těžkou depresi, kterou je nutné léčit, antidepresivy a psychoterapii, se dozvěděla u psychiatra, kam ji po měsících trápení odvedla její sestra. Usadavě plačící Kláru prý doktor označil za učebnicový příklad a okamžitě nasadil antidepresiva. Antidepresiva naprosto berou chuť k sexu, což partnerský život dost hatí. Když mi bývalo špatně, říkala se mu, ať si někoho najde. On o tom vůbec nechtěl slyšet a říkal, co to plácám. Já si Ivana hrozně vážím za to, že tuhle krizi ustál. Mít doma ženu, se kterou nic není, to není pro chlapa v nejlepších letech úplně jednoduché. Uvědomuje si Klára. Věděl, že Kláru nikdy neopustí, ale bylo příšerný zjistit, že můžeme žít v takové temnotě a že to může být třeba na pořád. Hodně Ivanovi tehdy pomohl rozhovor s psychiatrem, který mu řekl, že jako partner to bude mít hodně složité, ale že Klára na tom bude vždycky hůř. Po 5 letech na antidepresivech Klára léky vysadila. Považovala jsem se za vyléčenou, narodilo se nám 3. miminko, všechno bylo zalité sluncem, já byla plná energie a bylo to nádherný. Proto mě zaskočilo, že rok od narození 3. dítěte se mi to přehodilo znova, přiznává Klára, která musela znovu sáhnout k lékům. Po dlouholeté terapii už je však podle lékařů na podobné výkyvy připravená a lépe to zvládá. A díky podpoře svého muže se Klára po letech boje s depresí cítila natolik silná, že si troufla i na 4. mateřství. Trojanovým se narodil 4. syn. Jak herec v jednom rozhovoru sám přiznal, ne zcela plánovaný syn Václav. Klára Trojanová vždy na první místo stavila svou rodinu a kariéru příliš neřešila. S úsměvem říkám, že už mám kariéru za sebou. Odžila jsem si ji v dětství. Teď má krásnou kariéru Ivan. Až odchovám děti a on bude úplně nepoužitelný a bez energie, já nastoupím jako paní Rosulková a budu hrát ty zlostné, poťouchlé babky a budu šťastná.